Nejstarší říše světa Část 48. Velkomoravská říše byla ve své době jednou z největších a nejmocnějších raně středověkých říší ve střední Evropě. Bohužel trvala jen poměrně krátce. Připadám si občas v tomto cyklu jak kolovrátek, ale ono to opravdu platí. V naprosté většině starověkých říší to platí. A to od počátku dějin Říší a státu. Platí to, že po silném a úspěšném vládci přišel jeho nástupce, nebo i více nástupců, kteří svému předchůdci nesahali ani po kolena a dílo svého předchůdce zničili. A přesně toto se stalo i s Velkomoravskou říší. Jak jsem mi říkal, podle historiografie skončila Velkomoravská říše jako stát v roce 907 ale existuje písemná zpráva z roku 942, kdy staří Maďaři, kteří byli zajati v maurském Španělsku, vypovídají o své zemi, která sousedí na severu s Velkou Moravou. A zprávy o existenci země s názvem Morava nebyly ojedinělé. Dokonce ve spisu o ceremoniích Byzantského dvora je zmíněn vládce Moravy, Spolu s ostatními vládci evropských zemí. Stejně tak se nikde, to na druhou stanovince, neobjevily zprávy o podřízenosti moravy maďarům nebo dokonce o placení tributu. Je tedy zřejmé, že zánik tak velké říše musel být postupný a pomalý. A na úplný závěr povídání o Velkomorovské říši se musím zmínit o jejich hlavních sídlech. Vím, již se mi občas zmiňoval ale neřekl jsem to hlavní. Mocenským střediskem Velké Moravy byl totiž Veligrad. O jehož umístění v jedné z těchto lokalit v nebývalé rozlehlé aglomeraci, staré město až uherské hradiště dnes již nikdo z archeologů a historiků nepochybuje. A kde leželo? Kde leželo ono? Přesně ono velké město jak zní název Veligrad v moderní češtině. Někdy je nazýván i Velehradem. V řadě historických pramenů je toto mocenské centrum a sídlo, veliké sídlo, sice několikrát popsáno, ale o jeho přesném místě se nepsalo nikde. Asi považovali tehdejší kronikáři, že tak ohromné sídlo musí každý znát a vědět, kde se nalézá. Vedy se dlouhodobé spory o tom, kde se Veligrad vlastně nakázal. Objevovaly se různé teorie, podobně jako o českém Vogatisburku, ale jasno přinesly až výsledky dlouhodobého a hlavně velice pečlivého archeologického výzkumu. Dnes je již naprosto jasné, že Velkomoravský Veligrad se kdysi nacházel skutečně na území dnešního starého města a uherského hradiště. Dalším a zřejmě dřívějším centrem Především vládců Velké Moravy byly Mikulčice, kde archeologové při podrobném výzkumu našli pozůstatky rozsáhlého slovanského sídliště. A tímto faktem bych vyprávění o Velké Moravě ukončil a pustím se do počátku Českého státu. Ale vezmu to od samotného počátku. Území České kotliny bylo osídleno již v nejstarším paleolitu což znamená v letech 2,5 milionu až 750 tisíc let před naším letopočtem. Potvrzí to archeologické nálezy. Z následného období, tedy ze starého paleolitu, což značí v letech 750 tisíc až 250 tisíc let před naším letopočtem, se u nás, stejně jako v jiných částech světa, pohyboval homo erectus, tedy člověk příjmený. Byl pravděpodobně tvůrcem tzv acheulské kultury a typickým nástrojem se stal pěstní klín. To byl v podstatě univerzální nástroj. Většina lidí se totiž domnívá, že pěstní klín byla pouze zbraní. Omyl, nebylo tomu tak. Sloužil samozřejmě v první řadě jako zbraň, to je pravda. Jednak jim byla lovená zvířata, ale používal se i jako zbraň v boji s jinými tehdejšími lidmi. Jenomže on se používal k bodání, sekání a řezání. Sloužil také k úpravě ulovených zvířat, například k oddělení masa od kostí a kůže z masa. Sloužil i jako potřeba pro řezání dřeva a rostlin. Zkrátka byl to první univerzální nástroj, užívaný lidstvem při úsvitu dějin. Nalezeny byly pěstní klíny u nás na mnoha místech. Například na lo lokalitách Písečný vrch u Bečova, nebo ve velmi hodně osídlené lokalitě nedaleko Prahy u Přezletic. Poté následoval střední paleolit, ten je počítán v letech 250 tisíc až 45 tisíc let před naším letopočtem. V tomto období se na našem území vystřídalo hned několik kultur. Ve starší fázi to byl ještě Homo erectus, v mladší fázi u několika kultur. Pak pravděpodobně Homo sapiens neandertal, neandertalensis, tedy člověk neandertalský. I po něm se u nás nalezly pozůstatky. Především je zde nejznámější naleziště věskní Šipka. Dále pak Kůlna, to je a další naleziště na Moravě. S následným obdobím mladým paleolitem, tedy 45 000 až 12 000 let před naším letopočtem, jsou především spojeny koněpruské jeskyně. Ty se nalézají uvnitř návrší Zlatý kůň nad obcí Koněprusy v chráněné oblasti Český Kras, asi 5 km od Berouna. Koněpruské jeskyně jsou nejdelší jeskyní systém v Čechách. Jedná se o třípatrový systém v Devonských Vápencích a výškový rozdíl jednotlivých pater je dokonce 70 metrů. Všechna tři patra byla objevena postupně a bylo zde nalezeno veliké množství kostí. Byly to jednak kosti zvířecí, ty byly v ohromném rozpětí let. Představte si, že nejstarší zvířecí kosti byly vědeckým způsobem stanoveny na stáří 600 000 let a ty nejmladší na 13 000 let. Což větší o tom, že koněpurské jeskyně byly osídleny strašlivě dlouhou dobu. V těch jeskyních se ale našly i lidské kosti. Ty patřily k druhu Homo sapiens sapiens a byly staré asi 45 tisíc let. Nálezy těchto kostí byl doložen první výskyt člověka moudrého, tedy latinský Homo sapiens sapiens, člověk velmi moudrý. Poslední vývoj lidského rodu na našem území. Existují ovšem i archeologické nálezy z takzvané doby přechodových lidských kultur, ve kterých se ještě místily nálezy neandrtálců s člověkem evropským, ale v pozdější době se již neandrtálské nálezy přestaly vyskytovat, což znamenalo, že člověk neandrtálský byl vytlačen právě člověkem typu homo sapiens sapine, sapiens, i když je známo, a genetici to v současné době potvrzují, že se neandrtálci s člověkem moudrým mísili, protože dnes má každý evropský člověk ve své DNA od 3 do 5 DNA neandrtálce. Nálezy po člověku moudrém byly nalezeny převážně na Moravě, například ve známém předmostí u dolních Věstonicích nebo Pavlovu, ale také severněji v Peckovicích u Ostravy. Toto naleziště se stala, tato naleziště se stala světoznámými. Především v Stalo se tak díky hrobovým nálezům, ale i sídlišnímu charakteru nálezů, které svědčily o neobvyklé rozvinutosti tehdejší lovecké společnosti, která již ale žila polousedlým životem. Tato společnost již dokázala vypalovat keramiku, O čem svědčí jedna z vůbec nejstarších keramických sošek na světě, známá věstonická venuše, jak byla soška nazvána. Tato společnost již taky dokázala splétat stravin rohože. O tom, že se lidé rádi zdobili již v této době, svědčí i nálezy různých šperků, například z lastur a později i z mamotích klů, které zdobili vyřezáváním a provrtáváním. Archeologové, při vykopávkách zjistili, že již tehdy se při pohřbech konaly různé rituály, což svědčí o rozvinuté duchovní kultuře tehdejších lidí. Ještě jednou připomínám, že z tohoto období, tedy z mladého paleolitu, máme poměrně velké množství archeologických nálezů. Naprosto opačně tomu je ale u dalšího období, Mezolitu. Ten se počítá mezi lety 8 až 6 tisíc let před naším letopočtem. A právě z tohoto období je nálezů velmi málo. Vědci uvažují o tom, že právě v tomto časovém údobí se změnilo klima, výrazně se ochladilo a počet obyvatel se u nás ale opravdu významně znížil. Prostě lidé se odstěhovali do klimaticky příznivějších krajin. A v tomto období se lidé ještě převážně živili lovem a sběračstvím. A z tohoto více než 2000 letého období vyplývá, že lidé skutečně vliv na klima neměli a celé dnešní šílenství s globálním oteplováním je jenom podvodem na lidi. Z dějin země jasně vyplývá, že se klima periodicky měnilo na teplá a suchá období, která pak vystřídalo období chladnější a vlhčí. Badatelé a historici u tohoto období mezolitu mají také problém se vztahem zbylého původního obyvatelstva, živícího se lovem a sběratstvím a nově příchozími lidmi, kteří dávali pro svou obživu přednost usedlejšímu a zemědělskému způsobu života. Právě v tomto období mezolitu se obě tyto skupiny lidí mísí a dostavil se neolit. A tenhle ten neolit vědci dělí na starší, střední a mladší neolit. Jedná se o dobu od 8 tisíc do 3 tisíce let před naším letopočtem. V našem případě nebudu neolit popisovat v rozdělených fázích, nejbrž jej vezmu v celku. Na českém území znamená neolit mladší dobu kamenou, ale to i jinde na světě. U nás je toto období reprezentováno kulturou s lineární a pak vypíchanou keramikou. Linární keramika byla rozšířena v 6. tisíciletí před, před naším letopočtem v celé střední Evropě vyznačovala se charakteristickou výzdobou nádob rovnými či zavinutými čarami. Jejími nositeli byli vůbec pevní zemědělci, prokazatelně žijícími na našem území. Tato kultura se postupně rozšířila i na západ Evropy do a od něj na východ až po řeku Prut. Tato lineární keramika u nás postupně přecházela přes takzvaný šárecký typ v kulturu s vypíchanou keramikou, na rozdíl od Moravy, která se v té době dostala do sféry vlivu kultury Lengielské. Neolitická sídliště byla obvykle otevřená a nijak neohrazená. Rozkládala se v nížinách, obvykle do výšky 350 metrů nad mořem, na úrodných spraších, v blízkosti vodních toků. O velikosti těchto osad se mnoho neví. Spíše převažují domněnky, že se jednalo o 3 až 5 domů kde mohla žít komunita 60, maximálně stovky lidí. Nejlépe proskoumaným sídlem kultury vypíchané keramiky je lokalita Bilany. Ale na našem území je podobných nalezišť mnohem více. Byly nalezeny i dlouhé domy, kde mohla žít jedna, ale i více rodin pokrevně zpřízněný. Naposledy byl v 21. století objeven neolitický důl na Maršovickém vrchu, který ale na podrobnější proskoumání ještě čeká. Nejsou na to jaksi peníze. Jedná se o nevysoký vrch v okrese Jabonec nad Nisou. Koncem kultury lineární keramiky a na počátku vypíchané keramiky se objevují tzv. rondely, což byly monumentální kruhové stavby, o jejichž účelu se zatím vedou neustále četné diskuze mezi badateli a vědci. U kultury vypíchané keramiky se začaly objevovat i výšiná sídla a začalo se uvažovat i o obraných důvodech. V letech 4400 až 2000 před naším letopočtem nastalo období Eneolitu a nastaly převratné technologické objevy. Například se objevilo kolo nebo rádlo, Začal zachovat domácí dobytek, který se využíval nejen k porážkám a k ale i k přáci, i práci, protože například krávy orali pole. Objevují se první metalurgické objevy, například zpracování mědi. Objevují se i první, tak ty se objevovaly i dřív, ale toto všechno vidí k archeologové a historici podle nástěných jeskyních maleb, protože tehdejší lidé si všechno místo jakýchsi kronik malovaný na, skálu. A zároveň se měnilo i společenské klima. Nastoupil totiž silný patriarchát a společnost se začala dělit na sociální a společenské vrstvy. De facto začala vznikat šlechta. V tomto období byl také domestikován pes a kočka. Lovecká a zběrecká společnost skončila a stal se z lovců a sběračů zemědělec. Samozřejmě to šlo pomalu, jako po každé, když se mění lidské éry. Pak přišla doba bronzová. Ta je historiky počítána od roku 2000 do roku 800 před naším letopočtem. A opět se toto dlouhé období dělí na několik částí, přesněji řečeno na čtyři. Byla to starší doba bronzová, tedy v období 2000 až 1600 let před naším letopočtem. Střední doba bronzová, ta je počítána od let 1600 až 1300 před naším letopoštem. Následuje mladší doba bronzová, ta je počítána mezi lety 1300 až 1050 před naším letopoštem. A konečně pozdní doba bronzová, která se počítá mezi lety 1050 až 800 let před naším letopočtem. Podívejme se na to všechno postupně, ovšem ve veliké stručnosti. Když jsem říkal, že přechody různých etap lidských dějin se nedějí rychle, ale postupně a dlouho. Proto i přechod z pozdního eneolitu do starší doby bronzové byl pomalý a dlouho trvající. Tato doba se projevila změnou kultur. Ty starší byly opouštěny, nové přicházely tak, jak se vyvíjelo lidské vědění, znalosti a poznání. Tato starší doba bronzová se vyznačovala opravdu jenom změnou například výroby keramiky a jejího zdobení, přičemž se kultury vzájemně velmi ovlivňovaly. Jenže pak nastává přelom starší a střední doby bronzové, a právě v té době dochází ve střední Evropě k zásadnímu kulturnímu zlomu. Který se projevil i v Čechách vystřídáním jednotlivých kultur. Pravděpodobně ze středního Podunají se i na naše území rozšířuje komplex mohylových kultur, který se navíc navzájem i trochu liší. V jižních a západních Čechách se rozšířila českofalská mohylová kultura, na Moravě, ale i v jiných oblastech Čech se objevuje středodunajská mohylová kultura. Výjimkou byla severní Morava. Tam se kultury vyvíjely odlišně a vznikla zde dokonce e, lužická kultura. Jako příklad česko falské kultury mohu uvést rozsáhlé mohilové pole poblíž kladna, kde podle výzkumu na přelomu 19. a 20. století profesora Píče žili lidé velmi dlouho. O čemž svědčí více než 120 různě velkých mohyl, z nichž bylo zatím otevřeno jen několik desítek. Ty největší mohly, a předpokládá se, že se jednalo o velké a mocné náčelníky, zůstaly dosud neotevřeny a neproskoumány. Opět se jaksi na výzkum nedostává financí. Pro mladší dobu bronzovou, ale i pozdní dobu bronzovou, bylo typické, že se změnil naprosto pohřební rituál již se nekladly těla pod navršené mohyly, ale neboštíci byli spalováni a pozůstatky, tedy popel, byl ukládán do uren a teprve ty byly pořbívány. Proto se této kultuře říká kultura popelnicových polí. A opět jsou zde různá místa českého území ovlivněna sousedy. Nakonec se dostavila pozdní doba bronzová, která sebou opět přinesla změnu různých kultur. Od nejstarší doby bronzové lidé vyráběli z bronzu různé předměty. V prvé řadě to byly zbraně, meče, dýky, špice kopí, oštěpů, ale i hroty šípů. Ruku v ruce s vývojem a výrovou z bronzových zbraní šel i vývoj nástrojů denního použití, včetně nádob, ozdob a šperků. Ještě před koncem doby bronzové, přesněji řečeno na přelomu těchto dvou pro lidstvo velmi důležitých období, tedy mes Mezi dobou bronzovou a železnou, a má se za to, že tento přelom trval i několik století, tak ještě před rozpukem doby železné k nám na současné české území doputovali keltové. Žili tady dlouho. Byli velmi zajímavým etnikem. A co si budeme povídat, do dnešních dnů máme ve své genetické výbavě také několik keltských genů. A tak se několik procent keltských genů. A tak se na kelty podíváme podrobněji, zcela jistě si to zaslouží. Ještě předtím, než se pustím do keltů, je nutno říct jednu věc. Podle archeologických nálezů a historických pramenů je skupina historiků a archeologů, například archeologičtí manželé baštovi, kteří tvrdí, že čeští slované nepřišli od někud zdálně východních stepích. Nýbrž jsou zde původním obyvatelstvem, vyvinuvším se na našich územích a v okolí z původních pravikých obyvatel Hovo Sapien. V době stěhování národů mezi 4. a 5. stoletím k nám přišly jenom další slovanské kmeny. Ty naše původní slovanské kmeny se samozřejmě místily mezi sebou a později velmi vesele i skelty, i s později přišetšími Germány, a novými, nově přichozími slovany. To jen proto říkám, abychom netvrdili, že na našem území před stěhováním národu slované nežili. Není to pravda. Protože v současné době je evropským trendem nasazovat na slovany psí hlavu. Zkrátka, jsme slované a měli bychom na to být hrtí, neboť slované patří k vůbec nejstarším národům Evropy, pokud nejsou vůbec nejstaršími a to se dneska zásadně nehodí do krám. A teď se konečně pustím do otázky keltů. Ohledně keltů panuje mezi vědeckou společností mnoho nejasností a dohadů, ale i vášnivých debat. Jasné je, že keltové byli velkou skupinou indoevropských národů pocházejících z Evropy a bylo pro ně charakteristické používání keltských jazyků ale i další velmi podobné kulturní podobor, podobnosti různých kmenů keltů. Historie předkeltské Evropy a konkrétní vymezený keltů z hlediska etnických, jazykových nebo kulturních rysů je nejasné a je, jak jsem říkal, předmětem dohadu. A já jenom už dopředu říkám, že až dokončím povídání o keltech, vrátím se právě do té málo proskoumané doby předkeltské doby protože i tam jsem získal nějaké informace. Takže tato doba předkeltská je velmi, velmi neznaná. I ve školních dějepisech se děti učí o sámově říši a pak hned o, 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 slovanech, příchodu slovanů a stěhování národů. A já se potom soustředím i na to, co bylo mezi, mezi tím, mezi Kelty a stěhováním národu ve 4. a 5. století. Existuje také několik tezí. Podle jedné z těchto tezí vznikl společný kořen keltských jazyků, takzvaná protokelština, již v kulturách popelnicových polí pozdní doby bronzové ve střední Evropě, která byla na svém vrcholu kolem roku 1200 před naším letopočtem. Podle jiné teorie z 19. století byly prvními kelty obyvatelé haštalské kultury, až v době železné, opět ve střední Evropě, tedy v letech přibližně 800 až 450 let před naším letopočtem. Tehdejší vědci, tedy v tom 19. století, vycházeli především z mnoha nálezů archeologů, především hrobových nálezů v blízkosti města Halštatu v Rakousku a podle tohoto města a nálezů byla pojmenována i celá kultura. Také někteří badatelé tuto oblast nazývají původní keltskou vlast. Nesporně nejstaršími přímými příklady keltského jazyka jsou leponské nápisy ze 6. století před naším letopočtem. Ostrovní, tedy na britských ostrovech, jsou keltské nápisy doloženy nálezy a pocházejí z počátku 4. století před naším letopočtem a byly nalezeny nápisy v Ogamu. Ogamo je totiž hláskové písmo v podobě zářezů rytých do kamenných kvádrů a nebo také do dřeva. A právě takovému to keltskému písmu se říká ogam. Věci se ovšem domnívají, že toto písmo se používalo mnohem, mnohem dříve než počátkem 4. století před naším letopočtem. Jinak keltská literární tradice ale začíná až texty ve staré irštině, kolem 8. století našeho letopočtu. Nejstarší kořeny Keltů však sahají při nejměrším do období kolem poloviny druhého tisíciletí před naším letopočtem a patrně vznikly s plynutím několika předchozích blízkých kultur. Největší rozkvět pak nastal mezi 6. až prvním stoletím před naším letopočtem, což byla tzv. laténská kultura. V 1. století před naším letopočtem však keltové podléhly po různých bojích římanům, a byli pak postupně asimilováni či vytlačeni do Skotska a Irska. A nyní to byly keltové v západní Evropě. A nyní se podívám na kelty u nás. Ze že západní a jižní Čechy byly jakousi pravlastí keltů. Ti se rozšířili do oblastí severních Alp od nás a také do Bavorska. Tato území, tedy i dnešní naše území, obývaly v 6. a 5. století před naším letopočtem Pravděpodobně se některé z blízkým kmenů keltských spojili a vstoupili do historie pod názvem kmenu Bojové. O sto let později, na přelomu 5. a 4. století před naším letopočtem, však došlo ve střední Evropě ke změně klimatu. Výrazně se ochladilo. A proto se, a už to podruhé se o tom dovídáme, a proto se velká část bojů, nikoli však všichni, přesunuli, tedy migrovali do dnešní Itálie, kde po sobě zanechali výrazné stopy. No, migrovali právě za teplem, za lepším klimatem. Ty stopy například název města Boloňa původně vycházel právě z názvu zakladatele města Bojů. U nás pak zanechali po obchodu Krajinu téměř neosídlenou, ale nikoli v lidu prázdnou, protože některé keltské kmeny u nás i přes nepřízeň klimatu zůstaly. Vzhledem k tomu, že již v době jejich opětovného masivního návratu, to museli utíkat před pomstou Říma za spojenectví bojů, tedy Keltů s Hanibalem, tak museli Keltové čelit nájezdu Germánů a jiných kmenů, a to i galských na našem území za účelem drancování, získávání žen a mužů, co by otroků. Jinak e, galové byli v podstatě taky germáni. Proto si na obranu začali stavět keltové svá op opevněná hradiště Opida. Z časné keltské doby, tedy 6. a 5. století před naším letopočtem, tak z této doby pochází u nás téměř 50 hradišť Opid v západních, jižních a středních Čechách, která však již na počátku čtvrtého před naším letopočtem zanikla v souvislosti se společenskými změnami. Z počátku keltové žily ve vsích a dvorcích, roztroušených poblíž zemědělských příhodných oblast, Z důvodu rozmáhajících se nájezdů Germánů a Galů vyvstala pro Kelty potřeba výstavba opevněných sídel ve kterých se mohlo obyvatelstvo při nájezdu drancujících, vraždících, znásilňujících a odvlékajících domorodé obyvatelstvo ukrýt a být v bezpečí, alespoň co se samotného života týče. Byl zde však i jiný důvod budování opevněných velkých hradišť. Které měly později formu dokonce jakýchsi měst. Významným <coughs> klanovým rodinám, jakýmsi vůdcům, nebo spíše začínající keltské šlechty, začal růst majetek. Rodiny držely pevně po spolu a tak potřebovaly ochranu. Navíc se hodně rozmohl dálkový obchod a tím pádem narostly množící se skupiny labků, přepadajících obchodní karavany takže se musela budovat obraná opida s poměrně velkou posádkou, aby tyto cesty ty posádky chránily. Mnohdy tito lapkové nepocházeli pouze z řad germádu, ale i z řad nejchudších keltů a dalším důvodem byl sílící tlak římanů na území obývaném kelty, tudíž současně, současné naše území. Jejich vojenské jednotky těch římanů, ty, ty, detašované, odloučené, se vůbec neštítili přepadávat karavany stejně jako lapkové. A proti tomu všem se keltové museli bránit. Termín opidum převzali keltové od římanů, kteří takto nazývali opevněná místa v těžkodostupném terénu a pokud možno na kopcích nebo vrších. Vrchách. Archeologové na základě zjištění při vykopkávkách rozdělili opida do tří skupin. Té první byla tzv. refugia. Bylo to silně opevněné místo charakteru útočiště. Nebyla tato místa trvale osídlena, ale byla pravidelně udržována. Sloužila jako útočiště blízkých obyvatel v případě války nebo jiného vážného nebezpečí. U nás byl tento typ opina nejčastěji nalezen na jihu Čech, například hradiště Věnec na vrchu Pržmo u Lčovic, nebo hradiště Sedlo u Sušice. Tato refugia jsou nejstaršími nalezenými keltskými opiny nejen v Česku, ale i v celé střední Evropě. Vždy byla stavěna na kopcích. Již zmiňované opidu Věnec se nachází v nadmorské výšce 736 metrů a jeho opevnění využilo přírodní možnosti, neboť tam byl mohutný velmi příkrý sráz a téměř kolmé skalní stěny, to vše bylo kombinováno <koh> s dostavbou silných a vysokých hradeb. <koh> druhé jmenovaných typů opit, tedy refugio, sedlo, bylo postaveno obdobnou technikou, za to však ve výšce 900 metrů nad mořem, to je tato refugio, což z něho činí jedno z nejvýše postavených sídlišť a hradišť v Česku. Tak a teď druhým typem opět byly zmiňované velmi silné opevněné keltské hrady. Jsou vůbec prvními stavbami tohoto typu v Evropě. Byly sice mohutně opevněné, ale byly menší a nebyly stavěny jen na obyklých vysokých místech, nejbrž i v nepřílých strategicky výhodných místech což svědčilo o velkém sebevědomí jejich stavitelů a majitelů. Kelské hrady byly sídly vládnoucí vrstvy. Třetím typem opit byla velká, ohromně rozsáhlá opevněná města, kde trvale žilo i několik tisíc lidí a jejich význam spočíval nejen v tom, že tam byli lidé chráněni, ale byla zde soustředěna všechna tehdejší řemesla, včetně všech řemeslnických dílen, skladů a podobně. Kolem těchto opit městského typu se již tehdy vyskytovalo velmi početné zemědělské podhradí, protože zemědělci měli jediný úkol – uživit to obrovské množství lidí, kteří se zabývali jednak řemeslem všeho druhu, například byly archeology objeveny a nalezeny vybavené obuvnické dílny, kovárny, ale i dílny soustředující se na výrobu skvostných rouh pro keltské ženy, především z vyšší společenské vrsty. Byly tam nalezeny lite, litecké dílny, kovářské a tak dále. A toto všechno museli zemědělci žijící i v poměrně dalekém okolí uživit. Samozřejmě své výspěstky nebo maso prodávali, nikoli zadarmo dodávali, prodávali. A tak se dneska teď podívám na nejvýznamnější česká opida. Nejprve si řekněme něco o opidu Stradonice. Není u nás sice největší ale toto archeologické naleziště bylo co do nálezu zdaleka nejbohatší. Leží nedaleko Berouna, na pravém břehu Berounky v nadmořské výšce 380 metrů a měří přibližně 82 hektarů, takže taky nic malého. Navíc zde stále probíhá archeologický průzkum, takže se může nakonec ukázat, že opinum Stradonice bude ještě větší. V roce 1877 zde bylo zcela náhodně nalezeno 200 zlatých mincí z keltské doby a již tehdy se na vrch vrhly hordy hledačů zlata a mnoho vzácných památek zničili. A dokonce se tehdy našli i podvodníci, kteří začali vyrábět již tehdy podvrhy, protože v té době až neskutečně vzrostl zájem o archeologii a vše s ní spojené, tedy i s nálezy. A pokud se jednalo o zlaté mince, jejich cena se vyšplhala do závratných výšin. Je bohužel pravda, že dodnes není naleziště ještě nestačili důkladně a hlavně odborně proskoumáno celé. A zvláště nyní, kdy se zast, výzkum zastavil, na archeologii se totiž přestali dávat dotace. Inu, peníze z našich daní se raději posílají ve formě zbraní na Ukrajinu a nebo se tam posílají přímo jako peněžní dary. Na lokalitu, kterou nám závidí celý svět, se tudíž peníze příliš nenaleznou. Tak co se na stradonickém opidu vlastně našlo, kromě o něch zlatých mincí? Zatím se nalezly artefakty kovolitectví, kovářství a představte si také emailerství. To znamená, že oni dělali keramiku s emailem potaženou. Keltové. Samozřejmě nezbytné hrnčíství, ale právě také mincovna, kde se tyto zlaté mince razily. Opět ve Stradonicích, opět na základě archeologických výzkumů, kolem přelomu letopočtu ztratilo svůj význam, ale hlavně keltskou svrchovanost. Usadil se tam jiný pán nad Kelty. Válečnictví Germán. A následovalo nezbytné. Keltové před krutými Germány utekli, a opidum zaniklo. Nejlidnatějším, ale také nejrozsáhlejším opidem u nás je opidum závist u Zbraslavy. Jedná se o ohromný pevnostní komplex, rozkládající se hned na dvou kopcích a táhne se i přes mezi nimi ležící údolí. Vlastní hradiště stálo na jižnějším kopci, kdy jsou dodnes patrné terasy, kterými byl srovnán velmi příkrý svah Patrně kvůli stavbám budov. Severní kopec jménem Šance je obehnán obdobným valem, jako tomu je u jižního kopce, ale navíc je zde vybaven příkopem. Je dodnes patrné, že tento val nebyl nikdy dokončen. To by mohlo znamenat, že na přelomu letopočtů, dokdy se zhruba datuje osídlení této lokality, byli keltové ohrožováni germánskými kmeny a již nestihli dokončit opevňovací systémy, plně je zdokonalit a byli germány odtud vyhnáni. Již předtím stihli opevnit průchod mezi oběma kopci, obehnat jej hradbami a valy, takže celé velké hradiště bylo jednou spojenou pevností. Jak je ale vidět z nedokončeného příkopu, ani takto důkladně opevněné opidum se útokům Germánů nedokázalo ubránit, pokud se ovšem nejednalo o zradu, a to se také již tehdy dělo. Významným opidem jsou i hrazany v okrese příbram nad Soutokem Betavem a Potokem Mastníku. Bohužel toto opidum, přesněji řečeno celý jeho obsah, je silně zkreslen a porušen slabskou přehradou. Před jejím napuštěním bylo toto opidum úžasnou stavbou. Vždyť převýšení mezi tehdejší řekou Vltavou a sedlem vrcholů Doubí a Červenka, na kterých se opidum rozkládalo, bylo celých 100 metrů. Naštěstí se o výstavbě slabské přehrady vědělo dlouho před jejím započetím. A tak byla věnováno Pečlivému výzkumu tohoto Opida 13 let. Ví se přesně, že stavba Opida byla zahájena kolem 2. století před naším letopočtem a prostor byl členěn na čtyři části. Před hradí na severním svahu vrchu Červenka, tam byla i chráněná brána, dále to byl opevněný vrchol Kopce Červenka se vstupem do Opida, ale také tam byly obydlené svahy. A následovalo sedlo hrádnice. Archeologové mu říkali střední úval. A jako poslední byla vrcholová část Doubí a jeho opevněné severní a severovýchodní svahy. Celková rozlová plochy, chráněná hradbami, je 39 hektarů. Archeologové zde opět doložili nálezy kovářskou, kovoliteckou a šperkaskou dílnu. Dále pak nalezli důkazy dřevospracující činnosti, ale také výrobnu textilií. Poloha opida těsně na kraji zlatonosného jílovského pásma byla pravděpodobně jedním z důvodů založení opida a rýžování zlata bylo jednou z hlavních činností obyvatel opida. A to opidum s největší pravděpodobností Sloužilo jako obraná pevnost právě kvůli zlatonosným nalezištím. Opidum bylo opuštěno ve stejné době jako většina ostatních. Nedokázalo se dlouhodobě bránit tlaku Germán. Dalším opidem, o kterém bych chtěl hovořit poněkud více, je opidum České lhotice u vsi hradiště v okrese Chorudím na severním okraji Železných hor. Je to doposud jediné známé opidum ve východních Čechách. Opevněná plocha opira zaujímá prostor přibližně 20 hektarů a je na vrcholové plošině široké ostrožny v meandru řeky Chrudimky v nadmorské výšce od 430 do 460 metrů. Na západě a severozápadě spadá ostrožna prudce téměř kolmo do údolí Chrudimky. Na severu pak je spát mírnější. Z východní a jižní strany ostrožna chráněna přírodně není a právě zde bylo Kelty vybudováno celkem trojité opevnění. Valy jsou dosud zcela zřetelné. Opidum ale bylo opevněno i ve vnitřním prostoru. Jakási citadela poslední záchrany po předchozí předchozích dvou valů a hradeb. K němu přiléhá předhradí o rozloze rozl 8 hektarů. Svahy i valy jsou však dnes již zalesněné, a plocha opida je v současnosti zemědělsky využívána a byla zničena i původní klešťová brána hlavního vchodu do opida. Ta byla zničena při stavbě silnice, ale také různými povoleními ke stavbám rekreačních chat. To vše se stalo ještě předtím, nežli bylo toto území prohlášeno za památkovou v rezervaci. Nyní se tam již nesmí nic stavět, ale co je to platné? Největší a nejdůležitější části opida jsou nenávratně zničena. Opidu bylo nalezeno vlastně náhodou jakýmsi zemědělcem, který při orání našel nejdříve keramické střepy, potom i větší kusy keramiky, skla, ale hlavním důvodem, proč vše oznámil úřadům, byl jeho nález viditelně starodávných žernovů. Místo bylo pak jen v rychlosti prohlédnuto ale podrobný výzkum se zde provedl až v roce 1943 Ivanem Borkovským, který odborně popsal, zaměřil a oficiálně označil místo jako keltské opidum. Odborný a hlavně důkladný výzkum opida byl proveden až v 70. letech 20. století. Bohužel to již byla velká část opida zničena. Na závěr povídání o opidech na našem území se ještí, si ještě řekneme pár slov o způsobu výstavby opid. Byla prakticky stavěna obdobně, samozřejmě s ohledem na morfologické odlišnosti krajiny a vybraného místa. Všechna opida se stavěla na místech s mnoha přírodními obranými prvky, tedy na nepřístupných kopcích, ostrožnách a podobných místech. Všechna opida byla obehnána hradbou, některé z nich, Byly opatřeny i vykopanými valy pod hradbami, aby se stížilo jejich dobývání. Velmi důležitým prvkem pro výběr umístění opit bylo i blízké potravinové zásobování. Keltové si nemohli dovolit postavit opitům tam, které by bylo příliš daleko, daleko od využitelné zemědělské půdy. Vnitřní prostory opit byly děleny do jednotlivých dvorců ať už se jednalo o dvorce vysokopostavených osobností, ze říci kátské šlechty, a nebo se jednalo o dvorce pro různé výrobce, řemeslníky a podobně. Každý dvorec obsahoval, a byly ohraničení kameny, ty dvorce, každý dvorec ohraničoval, kromě obytné, obsahoval, kromě obytné budovy, i sklad potravin, stáje pro dobytek, ale i pro jejich krmení, a mnohdy se u bohatšího dvora, nacházela i vlastní studna, pokud ji ovšem podmínky dovolovaly vybudovat a těch bylo opravdu velmi málo. Počet dvorců uvnitř opěra byl dán jeho velikostí. U těch menších bylo kolem deseti dvorců, u těch největších více než třicet až padesát. U naprosté většiny opit na našem území byl pro opevnění používan takzvaný typ Kelheim nebyl to samozřejmě kécký název, nýbrž název používaný archeologie a historiky. Jednalo se o trámy svisle zaklíněné do země, mezi něž se z kamení vyzdila vnější stěna a zevnitř byl navršen hliněný náseb, aby mohli obránci z toho náspu bránit hradby. U některých zvláště významných opit byla opevnění pos, posílená baštami které zároveň sloužily jako strážnice a úkryt stálých hlídek při nepřízní počasí. Brány do hradišť byly nejvíce ohroženým bodem opevnění. Byly konstruovány dvojím způsobem. Prvnímu se nyní, nyní říká klešťový a je proveden zalomením hradby na obou stranách směrem dovnitř, čím se vytvořila jakási ulička, která vedla klikatě mezi hradbami k bráně. Tento úsek mohl být dlouhý i přes 30 metrů. Čímž se mnohem lépe bránil proti útočníkům, protože na obou stranách té cestičky byly ty hradby, kde byly ty valy a obránci mohli ze zhora na tu cestu, na ty eventuální pronikavší útočníky, eh, házet třeba nějaké kamení a střílet šípy a házet kopí. Zkrátka kam ze, zadu, eh, ze zhora se ta ulička dlouhá bránila. Druhý způsob konstrukce brány používal bránu zdvojenou. Na obou stranách brány se hradba vidlicovitě dělila a vytvořila jakési malé nádvoří, které pak bylo opatřeno další vnitřní bránou. Jsou však známá i hradiště, keltská opida, která mají i tuto bránu zdvojenou, i tu druhou bránu, takže tam jsou tři brány. Byl to nejlepší způsob, jak bránit vstup do opida. Jak vidíme, Keltové měli obranný způsob velmi dobře propracovaný, ale historie nám ukazuje, že i přes skvělou obranu se nakonec Germánům neubránili. Vzhledem k tomu, že z této doby neexistují písemné doklady, Lze tudíž vycházet jen z archeologických nálezů a z logických úsudků. Je proto docela možné, že při útoku početného germánského kmene se, jak to bylo obvyklé, uchýlili zemědělci z okolí pod ochranu hradeb, aby přispěli i k jejich obraně. Germáni buď i za cenu obrovských strát hradby a celá opira dobývali, a nebo mohli využít toho, že zemědělci nemohli do opida dost dodávat potraviny, ale ani vodu. germáni opidům neprodyšně obklíčili a počkali, až obráncům dojde voda. Ta byla na řadě nejdříve. Pokud v opidu byl vlastní zdroj vody, pak trvalo obležení delší dobu, než došla potrava. A pak se opida byla nucena vzdát. Na uvedených faktech jasně vidíme rozdíl v chování národů během času. V době, kdy se keltové rozšířili až na naše území, byli považováni za velmi bojovný a srdnatý národ. Přitom se ale paradoxně neuchylovali k válečným expanzivním výpravám, obsazování dalších území, respektive jejich migrace, nebyla provázena vybitím místního obyvatelstva, nýbrž jeho porobením, fakticky se dá říci splinutím. Pokud můžeme věřit antickým jepisům, a to jak starším řeckým, tak i mladším římským, tak keltové skrze neusilovali o násilné dobývání cizích zemí, ale soustředili se jen na loupeživé nájezdy, drancování a zajímání lidí. Jen výjimečně tehdejší dějepisy uváděli, že keltové pořádali válečné výpravy za účelem dobytí nových území. Bylo to jenom tehdy, kdy nárůst jejich populace překročil obvyklou míru a nastal u nich tím pádem nedostatek potravin a tudíž jim hrozil hladomor. Pak migrovali, pak dobíjeli další území. Římští a řeští autoři pak popisovali keltský od válčení jako velice divoký a střeštěný. Těsně před bitvou se prý keltové postavili čelem k nepřátelskému vojsku. Na Češprý začali strašlivě křičet a tlouci oštěpy a meči do svých štítů. Pak se měli stále za neutuchajícího strašlivého řevu prudce rozběhnout proti svým nepřátelům. Ti, často vyděšeni nejen divokým řevem a tlučením do štítů, ale i velice divokým vzorem keltů, kteří byli pomalovaní, ztratili odvahu s nimi bojovat a utekli před nimi. A právě na to keltové čekali, protože stíhali utíkající nepřátele a nemilosrdně je ze zadu pobíjeli. Ovšem jiné tomu bylo, pokud se nepřátelští vojáci keltského řevu, tlukotu a hluku nezalekli a připravovali se k boji. To pak keltové svůj útok zastavili jen malou chvíli před vlastním setem, vrátili se na své původní pozice, a celý zastrašovací proces třeba několikrát opakovali. Navíc údajně Keltové bojovali vždycky na Zí, za to však pomalování divokými malbami. Přes tyto neobvyklé válečné zvláštnosti bojovali pak Keltové s nesmírnou statečností a úrputností. Příkladem může být bitva na řece Ália a následné vyplnění Říma v roce 390 před naším letopočtem kdy tehdy galové, což byly fakticky také keltské kmeny, doslova rozdrtili pod velením skvělého vůdce Brena římské legie a vydrancovali město Řím, které se pak muselo zcela obnovovat. Jenže po staletích od tohoto památného vítězství se keltové, alespoň ti, kteří přišli na naše území, změnili z divokých válečníků na usedlé zemědělce a řemeslníky. Své bohatství získávali obchodem a nikoli v už výpravami, A ze říci, že dob dob expanze germánských kmenů na našem území kelčtí muži ztratili umění bojovat a proto nebyli schopni ani velmi dobře propracované obrané systémy ubránit. Germánům podléhli a nakonec se ze střední Evropy stáhli daleko. Až za kanál a usadili se na britských ostrovech. A naše území pak ovládly právě germánské kmeny. Ale o nich si opět povíme, opět až příští neděli ve stejnou dobu, protože se budeme bavit právě o té době, na kterou jsem upozorňoval. O době po Keltech a před Sámovou říší. Protože o této době se v dějepisu velmi málo učí a velmi málo se to mezi veřejností ví. Takže to ale až zase příští neděli ve stejnou dobu.